Tady naše malá se pozoruje zrcadle. A řehká se sama na sebe. Je u toho, u mikrovlnky. A kolotoč. To je vy. Já mrkám. No a tady vlastně 5,5 týdne. To je viď. Dlouhá je jak týden před výplatou. Mi napsala jedna kamarádka, že je dlouhá, že bude vysoká. No, tak uvidíme. Naše modelka. No, jsi naše modelka. Aha, už ne, už tady leží příliš dlouho. Tak už bude studený start. Aha, studený start. Jo, tak bude nebo nebude? Ne, ještě ne. Ještě může jít máma do sprchy. Co? Pojď si navrch hlavy. Tak bye bye.